Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším dílem z hry Kingdom Two Crowns. Pojďme se podívat. Zdali pak máme peníze? Nějaké? Máme nějaké peníze? Pane, halo, vy nemáte už žádné peníze? Tak jo. Možná bych mohl investovat něco. No, tady Robin Hood. Máme nějaké lidi. Máme nějaké peníze tady, pánové. Tady máme stavaře. Možná by to chtěl nějakého lučišníka ještě jednoho, tady nějak nevidím. Ne, pičkej, vrať mi to, to jsem úplně jako nechtěl, kamaráde, víš? Ne, pičkej. Tak pozdě, zatím bereme jenom jednoho, máme omezený stavy, nemůžeme brát všechny. Vůbec nevím, kolik je hodin, jak jsme na tom, jaký je den. Den víme, den je 9. A mimochodem, jde už multiplayer? Ne. Jako jde, ale nějak jako co-op jim nejde v momentě, kdy to natáčím, což je ten den, kdy to vyšlo. A nebo nějak, nevím, jak to zprovoznit, což bude úkol asi někdy do budoucna. Tady asi nemá úplně cenu nikam dál jako jezdit, protože na tohle potřebujeme diamanty. Ještě jsme nepřišli na to, jak dělat diamanty, protože jsme se s nimi nesetkali. Já to nechci googlit nebo prostě hledat na Wikipedii, že jo? Samozřejmě bychom mohli, bychom viděli hned, ale to pak postrádá kouzlo trochu ta hra, ne? Když si to vyzjistím takhle někde na internetu. Proč? Nechme se překvapit. Třeba na to přijdeme. A až na to nebudeme moc přijít, tak si to vygooglíme, no. Tady je to zabitý normálně, tady nás... Možná tu farmu tam musím udělat. Asi tam musíme udělat tu farmu. Spíš mě zajímá, proč nemůžeme... postupovat dál, na vyšší úroveň. Proč nemůžeme upgradeovat? Jo, pane démon, já jsem se jenom vyšel podívat, jestli už jdete, a vy už jdete, tak zase jděte, jo? Zapte ho! Pal, všichni pal! Wow, to nevypadá dobře. Pal? Ok, fuj. Hoši, vy mě teda dáváte takový nervy. A co vpravo? Vpravo dobrý? Jako my když tak tady máme kam zdrhnout, to jako jo, ale otázka je, že nemáme. Tady je dobrý, tady jsme se taky ubránili. Dobrá. Takže... Dej to sem. A my vyrážíme teda. Že by to sebral ten bankéř? Mě to určitě sebral, ten parchant. My vyrazíme, no, samozřejmě tam zmizel ten... tam, kde se rodí ty zajíčci, tady to taky zmizelo, takže tady to úplně asi jako... Tohle pokácejte taky. Hele, ale to jsem nechtěl. Naženeme tu srnku, podaří se nám to. Jo, hele. Pál, jeden. A někdo se trefí určitě. Někdo ji tam určitě sejme. Já zatím budu investovat do našeho loďstva. Už jako malé princátko jsem si přál takovou plachetničku. To je všechno, víc nemůžeme. Nějak málo, si pamatuju, že to bylo vždycky víc. Hele, schválně, naženeme tuhle srnku. Srnku. To je takový inside joke. nevím, ze kterého dílu to bylo, jestli z prvního. Oh! Wait. What? OK. To jsem nechtěl, ale dobře. Nevím, jestli z prvního Kingdom, anebo... Nebo z... Až druhýho, ale... Těm jelenům jsem říkal srnky. Všichni zdrhejte, všichni pojďte. A ty mi... Hele, oni sklidili, takže to znamená... Penízky. No toto teda úroda byla slabá. Musíme vzít všechno. Hmm.
Dobré, asi jako, že další je kámen. Jo, že další je kámen, možná ta značka nad tím. Proto to nejde. No. Třeba ještě nejsme takhle jako... Schválně kam půjde? Půjde doprava, parchant. třeba ještě nejsme takhle jako vyvinutí, jak ta hra prostě, řekněme, se představuje i novým hráčům, kteří neví, jak na to. A nebo... No, ale proč jsou tady všechny ty věci, které můžeme mít diamant? A hlavně na tom molu, na tom molu je ten portál. No ale portály se ničejí pomocí rytířů, že jo? Vyšlete družinu sčítající rytíře, kteří slouží jako štíty, protože mají štíty, a chrání lučišníky, kteří stojí za nimi. No, ale my ještě nemůžeme rytíře, protože rytíři můžeme až po dalším upgradeu a... Jo, tady jsme na lodění. Počkej, aha. Aha, zrada. No jasně, teď jí poráž, když já jsem mimo a nemůžu zjít ty mince. Dobrý, dík. 11 dní? To jsme mohli klidně zvládnout rychleji, kdybych viděl, že to je jenom takhle jako easy. OK. Aha. Tak. No, teď tam budou zabíjet všechny ty srnky, no. Takže my jsme byli zde, malinký ostrov, s jedním portálem a půjdeme zde, větší ostrov, s jedním portálem. Možná jich tam bude víc, uvidíme. Tak. My se zase vylodíme, budeme s sebou mít tu partu, se kterou jsme odjeli. A je dost možný, že třeba kop se nám odemkne až po nějaký době. To jsem taky uvažoval, jakože by se třeba kop mohl odemknout až v určitý fázi hry. Protože já jsem koukal na Steam diskuze a strašně lidí tam jakože mně to nejde, jo, mně to taky nejde, jde to někomu, nikomu to nejde. Tak buď mají nějaký brutální bug vývojáři, což mi přijde jako fakt podivný. To jako když vydáváte hru, jejíž hlavní, jako, hlavním nějakým prvkem je: helejte se, máme multiplayer, nikdy v životě jsme zatím multiplayer v naší sérii neměli, ale teď ho máme a můžete hrát online a můžete hrát i co-op na jednom monitoru. A pak to vydají a jo, vlastně my jsme to jako nestihli úplně a ono to jako nejde, takže jenom online, jo, a co-op jako na jednom monitoru nejde. Tak to už bych radši možná třeba to oddálil, já nevím, o týden, o měsíc klidněji, než prostě to vydat jako blbý. Asi. A nevím, to jsem asi já. Pojďme prozkoumat. Hele, schválně. Ale dělej, ne, vole, musí střílet, nadí, jde do země. Tak, hele, ještě jednou. Jsou nějaký divný ty jelení, na ní. Já furt říkám na ní. Já, to, pro mě jsou to srnky prostě, od prvního Kingdom, co hraju, jsou to srnky. OK. Zajímavé, to je nové. Co tady je pejsek? Tady je pejsek! Pejsku! Chceš minci? Oh! Máme pejska? Oh! A ono to vůbec ale neříkalo. Oh, mince. Oh, máme drahokamy! What? A my je dáváme do stejného měšce jako nedrahokamy? Proč? Proč na to nemáme speciální měšec? Jo, pejsku, tam nechoď. Pojď. Jdeme. Jo. OK, tak pejska máme, ještě by to chtělo, ale... Víc peněz. Ono zároveň s hrou vyšlo DLC Shogun. Ano. Oni prostě jako
nemůžou tu. Výborně. Jenom dvě, víc z těch padalo vždycky tři, to je zrada. Oni nemůžou, jak si, já nevím, řekněme, tu hru vydat. Nebo vydat ty věci součástí té hry, oni musí to z toho udělat jako DLC, OK. Hej, hele, koukejte, je to DLC a je to zdarma. A jaký, proč to, ne, co? Proč to nemůže být součástí jako té hry? Už od vydání? Ne? What? OK. Tak, asi jako dík. Pejsku, bacha. Ti budem říkat. Musíme nějak vymyslet jméno. To se nedá koukat, jak oni jsou leví. No hurá, to je hrozný. Jak budeme říkat pejskovi? Nevím. Zkuste něco vymyslet, pište do komentářů. Jak budeme říkat pejskovi? Penízky. No tady musíme počkat teďka. Budeme prozkumávat. Napravo je teda portál. Akorát jsem si teď si nepamatuju, jestli to je portál napevno, anebo jestli to byl takový ten jako portál jenom jakože. Dej sem prachy. Tak, nazdar. Hele, já to ještě nebudu upgradeovat a my jedeme hledat nějaký bezdomovce. Jestli se tady nepotulujou v oblasti. OK. Zatím tohle z toho. Dík. Abychom je najali. Heleme se další truhlice. Zase tři. OK. No a teď máme plnej měšec drahokamů a co jako s tím. Co je tohle? OK. Truhla. Jsme prachatý. Jo, oni nezabírají. No počkej, ne! Zlaťák, pejsku, nechceš to vzít? No. My najdeme tady nějaký vidláky ještě, bezdomovce. Co tady najdeme ještě? Se líbí, že přidali i stromy, jako máme nový tady stromy. Hele, další truhla, no. Ale tu nevezmu. Protože šetříme na upgrade. A hlavně, co na upgrade, ale hlavně mám plný měšec, že? Počkej, napapej se. Napapenej. No, proto. Tak jdem. Jdeme pejsku. Utíkej. Kde seš? Dělej. Tohle by mě zajímalo, co je. No, teď za to utrácet nebudeme, protože, co já vím, může to klidně vyvolat obří armádu. Pro jistotu si počkáme, až budeme mít my obří armádu. A pak to použijeme. Tady můžeme začít stavit tu loď. Rovnou. No, to trošku změnili. Ta loď je docela blízko. Nebejvala tak blízko, si myslím. Hele, upgradeujeme tohle. Bum, tata. Máte mince někdo nějaký? Potřebujeme lučišníky. Rozhodně lučišníky. Navalte... Ty prachatej. Ty jsi taky dobře prachatej. No jo, tady se ale nemůžeme moc dál jako rozšířovat, protože zrušíme ten... Zrušíme ten tábor tohodle. To nejde. V minulých dílech ho šlo nahánět. Ale hlavně, když jste přijeli jako k němu, tak on běžel samozřejmě od vás a ne proti vám, jak teďka. Takže to je takový taky nějaký pofidérní. Jsou tady drobné změny. Jo, možná jsem neměl teďka začít stavět zeď, když je noc a budou na mě útočit. Dělejte! No hura. Tak. Jo, a oni samozřejmě... Počkej, to byl můj... To bylo moje zl... Ty svíňucho. Vrať to byl moje. No, parchant.
Dobrá, kolik máme, já vůbec nevidím ty drahokamy. Na to měl být jiný měšec, sakra, na ty drahokamy. Ty vole, tak, tak, normálně. Čekáme do rána, ať tam dá... bacha, ať to nezboříš. Tlučíš do toho. Tak, počkáme do rána, ať tam tenhle udadá prašule. Výborně. A jo, hnedka mu dáme nějaký, ať zase frčí dál. A my... Jasně, super. Ježíš, vy máte peněz. OK. Až se mi to tady nechce jako rozšiřovat úplně teda. Jo, to jsem přesně nechtěl. Jedem pejsku. Jedeme. Jsou tam lidi, kteří potřebují zachránit od bezdomovectví a bezcílnosti. Dáme jim smysl života. Je tady ještě někdo? Občas se schovávají za stanem, se bojí. Ale u nás se není čeho bát. Ještě to zkoušet nebudeme. Já se bojím, co to udělá. Já se trošku bojím, co to udělá. Teď dojdeme pro tu truhlu. Pejsku! No a proto. Tady jsi. Chtěl by to novýho koně, nějakýho lepšího koně. Nic ve zlým koníku, ale... Můžu já se vrátit teďka na ten předchozí? Co to je zač? To není lučišník. Ují! Vylezl z toho parchant. Asi ne. Já nevím, co to je. Oh, já to tím aktivuju. Aha, a pak ještě musím zaplatit. To jsou vydři duši. Ty vole, to jsou vydři duši, to je hrozný. Jdete se mnou, jelení, nebo co? Nejdete. Je to tady takový, to tam štěká, protože za náma už jdou, anebo štěká, protože prostě štěká. Radši to nebudu zjišťovat. A peláším zpátky do bezpečí. Hele, myslíš, že to zvládneš? Pojď, utíkej, to zvládneš. Tak docela kousek, ten tábor. Asi začneme rovnou investovat do lodi. Mě by zajímalo, jestli vlastně se mu jako můžu vrátit. To, tam byl ten Gryfon, já se teďka můžu pořídit. OK. Příští. Bankéř radši zalezl. Už budu točit! Já jdu domů. Nerušte mě. Příští den... Ježiš, máme... máme... peněz hodně. Příští den se rozšíříme doleva. Trošku a... Uvidíme, no. Možná započneme už krapánek stavbu lodi, protože to je evidentně není čas ztrácet čas. Zřejmě nám chybí šutr. Nebo nevím. Joj. Už jí začíná být víc a víc. Zapte ho, než vezme tu minci. A nebo než nám zničí palisádu. Ježišmarja, já to nechci, já mám plný měšec, dejte to pryč. Poprvé, kdy něco z takového jsem vypustil z pusy asi. V téhle hře. OK. Tady bychom se taky mohli rozšířit, ale tím pádem se připravíme o tady úrodnou půdu, ale bude to potřeba, no. Dvojitou zeď to chce. Máme achievement nějakej. Zajímavý, že jsem, teď mám achievement, jakože jsem, že čtvrtého dne, ale předtím, no to je hezky, počkej, on to vezme bankéř, ne? No. Ale předtím jsem žádný achievement za to nedostal. Hoši. Stavíme.
A jedeme. Ty vole. Počkej. Počkej. Já si to vezmu příště, jo? Příště si to vezmu. Ty máš něco? Bankéř to vzal, nebo kdo to vzal? Kdo by vzal ty prachy všechny tady? Hele, přiznejte se, já jsem vás viděl, vy parchanti. Ty jsi to byl? Někdo z vás tří to byl. Dělej. Ty vole. No, hele. Víc. Máš toho víc. Dělej, vysyp to. Vysyp to, obrať kapsy. Někdo mi vzal prachy. No a my budeme potřebovat farmu, ale farmu... Úplně nevím, jako... Ty vole, vy jste aktivní tady. Pojďte, hoši, pojďte. Pojďte, stavíme, neflákáme to, okej? Tady farma, to je strašně daleko. Si říkám, jestli náhodou není lepší prostě mít toho joudu, který chodí každý den, než farmu. Protože napravo bych ji mohl mít, myslím, ale... Počkejte, kam jdete? Ježiš, to je drahý. Už se to prodražuje. Tak velkou ulic jsem zase nechtěl, hele, jo? Už jdou pryč, už je moc pozdě. Už na to nevidějí. No, vyštěkal. Ať běží zpátky za hradby. OK. To by jsem poslal zpátky, dobrý, poslal. Vy, hoši, máte něco? Nemáte nic, dalšího lučišníka potřebujeme. To já tady nemám věž, mám tady věž. Ježiš, oni nepostavili. Uj. No, dělejte, dostavte to. Do prkínka. Dělej. On to nedostavil, to je vůl. Ty se musíš bránit, kamaráde, ty jsi poslední linie. Já myslím, že na tuhle nízkou věc, na tuhle nízkou věž oni můžou zautočit. To je novinka, nebo jsem si to myslel blbě? Pravděpodobně jsem si to myslel blbě. Tak, můžeme my tady nějak jako něco odemykat, nebo, protože mi přijde, že stále jako nemáme... tohle můžeme. Co to udělá? Tadadamdam. Fail. Dejte mi prachy, potřebuji prachy na... Mega Jelena, nebo co to je. Pojď. Dělej, někdo mi dejte peníze. Někdo, peníze, prosím, peníze pro krále. Jsem chudý král. Jsem spravedlivý, ale... Všechny. Všem setnu hlavu spravedlivě. Dobrý, už to můžeme koupit. Kam nám zmizel? Tady ho máme. Boing. A. No tak, to je super. No tak, to je masakr. Mě zajímalo, jestli se na tom prvním ostrově dali sehnat... mince, teda drahokamy. Boing. Já potřebuji lidi ještě nějaký. Najmeme tady ty dva joudy. Počkej, na druhou stranu jdi. Tady máš, prosím tě. Jsi taky jouda. Tak, doskáčeme tam. Jako má výdrž. Ale teda je rychlej, to je skutečný. To je rychlost. A ta ladnost. Oh,
Rychlost a ladnost. Promiň, promiň koníku, ale... To prostě... Jsem musel vyměnit. A nepotřebuji ani tolik paliva. Dojí. OK. Ani pes nám nestačí. Tak asi teďka nám nezbývá nic jiného, než našetřit peníze a aktivovat tu... Tu záhodnou... No počkej, nezabijte toho koníka. Jo, vy zabijete toho jelena, já myslím, že zabijete koníka. Pff, bylo docela temný, ale... aktivovat tu budovu tam. Tak máme lidi. Počkej, to jsem ti jako nedal, já nejsem zase tak šedrý, jo? To mám jenom na inzerátech, že jsem štědrý, abyste se ke mně přidali, ale ve skutečnosti zase tak štědrý nejsem. Díky. Ale potřebuji víc peněz. Díky. A ty máš taky něco? No, to je dobrý. A ty, tady ten jeden ještě? Jo, pěkný, ale a to by ještě zbyl jeden, že ty jsi tam vzal jeden ještě, jasný. Super, takže příští den si tam zajedeme. Vy máte něco? Vy máte úplný prd. Hrozný teda. Tak, bude někdo útočit? Štěká. Je to jak Terminátor, že když jo, je to jak Terminátor. Palte, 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 lučištíci. Krásné. Krásné salvy. A co tady vlevo? Jak jsme dopadli vlevo? Vlevo, vlevo nic? Vlevo nic? Vlevo klid. To je krásné. Tak dohopskáme k té budově, zaplatíme. No, už je unaven. Nečekané. Tady krotitel jelenů tam. Se svým stádem. Doufám, že mi bude chybět jeden zlaťák. Ne? Něco jsem postavil, ale nevím co. Oh, kamenný důl. Potřebuji na to lidi. Nebo je to automatický kamenný důl? Zdá se, že to je automatický kamenný důl. Pojďme hopskat zpátky. Hopsi, hop, hopsa, hejsa, dobrandejsa. Dík. Tak se mi to líbí. Napapej se, já vím, že jsi unavený. Bylo to náročný. Tady si vezmeme penízky a už můžeme upgradeovat. No počkej, zaplatíme tobě, to je přední a můžeme. Máme ale na to? Já mám ten pocit, že na to nemáme. Jop. My jsme úplně bez peněz total. Dva. Ty máš něco? Tady ta strana je zabitá. Já bych hleda musel toho obchodníka, nebo co to je tam, zrušit a to se mi teda jako nechce. No výborně. Na vás je spolech, hoši, tady. Na vás je tady spolech, takže jdeme, nakoupíme to. Tada! Jo, a teď se mi jenom upgradeuje, ale jenom tady. Jenom ty hlavní. Jo, tak pamatuju si to dobře, jak jsem minule říkal, že s kamennou zdí se vám to upgradeuje. Ale pokud byste nepostavili první den ty palisády a tohle a postavili to své tábořiště vlastně na takovou úroveň, aby vám to postavilo palisády, tak je to postaví za vás. Myslím, že na začátku se to dá ještě jako vydržet, protože na vás útočí málo těch démonů, tak samotný lučišník to zvládne, není potřeba zeď, nebo palisáda. I když je fakt, že vám tam říká ten tutoriál, takže to je docela jako na prd. Takže se asi jako úplně bez toho, už jdou. Bez toho jako neobejdete. Ale už máte něco?
Jeden. No, to je lepší. No, tak není špatný. Tak, co čekáš? Přestaň. Za chvilku budeme schopni dostavit tu zeď. Klikaj. OK. Počkej. Oh, ono to počítá dohromady. Teď to minulý hry to vždycky počítalo zvlášť každý ostrov, teď to počítá dohromady ty dny. Co se tam stalo? Jo, věž jsme postavili. Ale věže se neupgradovaly minule předtím, ne? Nebo minulý díly? Přijde. Nevím. Nejsem si jistý. Každopádně si najmeme jednu lučišníka. Můžeme rytíře už? Ještě ne. A nemůžeme ani upgradovat. Možná příští den. Uvidíme. Tady nám už buší na palisádu. Ale naši střelci mistrně. Už to začíná být lehce na hraně. Už by to možná chtělo další úroveň tady i. Už by to tady možná chtělo kamenné zdi. Je tady někde poblíž ta farma, nebo je to... To je strašně daleko. Tady není hlavně farma ani. Jo, mimochodem, já jsem se ani nedohopskal k někam, kam, jako, kudy mám vlastně, jako, plout. Jo, teď ono je to jinak, ono mě to vezme od toho, ono to funguje trošku jinak tady. Odhrne ten kabát, vysype ty mince a zdar. Farma bude asi lepší, těch mincí za stolik není. A když máte rozjetou farmu, upgradovanou, ta investice je samozřejmě větší, ale my totiž... už máme naplno. Cool. My totiž... Ty pojedeme odsaď, jo? Asi. Teď už to není, že to dotlačíme až na konec. What? Co to bylo? Srdíčko? Oh! Počkej, můžu je, oni jdou za mnou? No tak to je masakr. No ne. No a takže jdou na porážku. To ty srdíčka mají zcela nový význam. Oh. Ups. Nekoukejte se. Sorry, já jsem nechtěl. Hoši, pojďte rychle se nalodit. Já nikdy nějak neodhadnu tu dobu. Naverbujeme ještě nějaký další lidi asi. Nevím, jestli půjdou se mnou teda. Abych jako neverboval zbytečně. Vypadá to, že se jim nikam nechce, takže asi nepůjdou. Tenhle vypadá, že jde se mnou teda. A... Můžeme ještě jednoho totiž. Máme dva lučišníky dole. Jasně. A dva stavaře. Ale nemůžeme náhodou mít... Nemůžeme náhodou mít víc stavařů nebo lučišníků? Samotných lučišníků asi ne, ale pak s družinama. Zaplatíme, nasedneme, vyrazíme a frčíme na další ostrov. Den 17, no? 17. A jo, to byl další díl Kingdom Two Crowns. Zajímavé, je to stejný, ale trošku jiný. Je to dělaný trošku jinak. Uvidíme, jak to bude fungovat dál na dalších ostrovech. OK, čekej, jo, tak šipu dolů. Ale my se můžeme vrátit. OK, my se můžeme vrátit a vzít toho hypogryfa, nebo toho gryfa, nebo co to bylo. Půjdeme sem zatím.
půjdeme zatím do nového. Hezky do nového a uvidíme, co nás tady čeká. Je dál, jen dál. Ale tohle je pro dnešek vše, dámy a pánové. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom Two Crowns. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.